Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasiku ve světě starých a bláznivých aut. Dnešní video bude, přátelé, o téhle na první pohled nádherné škodovce, která ale minimálně mě nepřidělává úplně moc radosti a v průběhu dnešního videa vám vysvětlím, proč. Ten vůz za námi přijel kvůli mechanické potíži. Pan majitel žil v domění, že je fakticky na konci toho celého projektu, pro ten stroj prošel, minimálně co do rozsahu prací, bychom mohli říct, celkovou renovací, ale zdechal. Pokaždé, když se nastartoval, tak chvíličku jel a pak zhasnul. My jsme tu příčinu odhalili a vyřešili, čím to bylo, tak jako nápověda je tohle video. Yeah. se vypustilo z motoru, nebyla směs oleje a vody, což bývá pro tyhle auta, řekněme, typické, ale směs oleje s benzinem. Byla tam velmi nešťastným způsobem osazená AC pumpa a vlastně konstantně při jakémkoliv běhu to vrhalo do toho nového čerstvě postaveného motoru, to vrhalo do oleje benzin. Výsledkem čeho, když se to automírně mírně zahřálo, tak se zahřála logicky i ta kapalina, Respektive benzín, co dělá benzín po zahřátí, odpařuje se a od klikové skříně vede do To znamená, že to auto se po malinkém zahřátí okamžitě samo vlastně uchlastalo. Pak jsme se trápili ještě s karburátorem a se spoustou dalších maličkostí, ale o tom nebude dnešní video. Když jsme to vozidlo předávali základně zaservisovaný, jak si pan majitel přát, tak se mě zeptal, co bych mu doporučil, co s tím autem vlastně má dělat. A já jsem mu řekl to, co byste pravděpodobně nikdo z vás slyšet nechtěli, a sice pojďme to rozebrat, rozřezat a pojďme začít úplně od začátku a udělat to malinko lépe. Přátelé, dnešní video, uh, věřím, že spoustu z vás něco nového naučí a pravděpodobně i spoustu z vás překvapí. Přestože, a to říkám dopředu, cílem není brát majiteli radost z jeho auta, protože to auto je hezký, rozhodně je, Cílem tohoto dnešního videa je vám všem mým divákům vysvětlit, s čím vším se můžete potýkat když a vyvodit z toho to, na co si je moudré dát pozor, když se rozhodnete realizovat na svém oblíbeném autáku. A je úplně vlastně fuk, jestli je to Škoda 120, jestli je to nějaký starý Jaguar nebo cokoliv, co máte v garáži, baví vás to. A chtělo by to trošičku práce nebo péče vlastně. Pohodlně se posaďte, jdeme na to. Tohle video může vznikat díky podpoře členů kanálu Cestuj klasikou. Pode mnou vidíte lidi, kteří se nově rozhodli rozšířit naše řady po případě upgradeovat své členství a pokud byste se i vy chtěli podílet na tom, co já tady pro vás vytvářím, tak máte odkaz v popisku tohohle videa. Díky za podporu. Také přátelé, jdem na to. Já se trošku zmenším a začneme touhle fotkou. Ještě jednou předesílám, není to hejt na nikoho, kdo se na tom projektu podílel. Není to hejt na pana majitele, je to jenom nástroj tohle video, jak vám pomoct si spoustu věcí třeba uvědomit vlastně. Já se k tomu dostanu na závěr. Teď se pojďme podívat na zpracování tohoto konkrétního kusu. To, co tady vidíte, jsou, vnitř, jsou nosníky z vnitřního pohledu, zadní motorový nosníky. A ano, v těch a to je naznačený, tam ještě furt vidět, tam mají být kruhové díry, celý to je dutina nebo má to být dutina a tady to bohužel někdo vyplnil reálně montážní pěnou a potom zastříkal barvou. Což přestože těm nosníkům někdo takhle věnoval, řekněme, zvýšenou pozornost, tak tady to naznačuje a tady je to vidět, ten nosník na spolecové straně má za sebou nějakou asi malou havárii, těžko říct, prostě je, je, je zdeformovaný. A takovou třešničkou na dortu optikou zadní části je tohleto, tahleta forma zpracování, uložení zadní zástěrky, anebo, anebo kotvící prvky plechů pod motor, kde, přátelé, ano, tohle je sádrokartonářská samořezka. Když se podíváme, nebo půjdeme dál do toho auta, tak pohled z na zadní část zadního blatníku, vlastně za kolem, takhle vypadá detail. A to auto bylo celý lakovaný, respektive ta karoserie, i ze spod, i ze zhora, byla skutečně celá lakovaná. Zadní lemy, reálně jejich detail naznačuje a potvrzuje to pohled kamkoliv jinam, že je to celý domodelovaný nějakým způsobem skytu, což je jeden z institutů, řekněme, časovaný bomby, kterou na těchto autech můžete zažívat vlastně bych řekl. Bohužel tady je to třeba zrovna vidět, ten kdo dělal ten, tím kitem ten tvar, tak to pak přehnal přes ten plech a tady ten, jo, tady ty záhyby navíc, tak to je kit, který tam jako čouhá, čouhá do, do vzduchoprázdna, když to odletující kamínek odlomí, tak možná odlomí celý kus toho kitu, dostane se to až na plech a, a, a nebude to vlastně hezký pohled. Na téhle fotografii stojí za zmínku to napojení vlastně spodku prahu na ten pertl, na tu rovinu, kde to je, kde to je provařený vnější práh k vnitřnímu, tak tam má být takový sokl a tady je z toho kitem podle všeho nebo nějakým tmelem vymodelovaná uh, taková šikmina, bych řekl. A tady ještě jednou ano, skutečně sádrokartonářský šrouby. Jo. Když půjdeme dál do té karoserie, tak uh, trubky pro hever uprostřed prahu, detaily podlahy. Tady to vypadá na nějakou historickou deformaci. A je škoda, že, to, že se tomu nikdo nevěnoval, přestože je na různých místech té podlahy jsou tam vyvařované kusy plechu. Na různá místa, různým způsobem to zdá se i vypadá. A bohužel to ani není úplně ideálně ošetřeno. Respektive, když k nám to auto přijelo, tak chlapík tuším povídal, že to je snad dva roky od toho, co to vodilo z karosárny. A to, to, oranžové, co, z toho, co, tam vidíte a co z toho i reálně teče, tak bohužel není barva a ani to není rezistin nebo něco takového, ale je to bohužel podle mého jako koroze. Což bohužel zase dává tušit, že to auto, to, co se děje vevnitř, vlastně jako nechcete jako reálně vědět, bohužel. A je to jeden z důvodů, proč jsem říkal, že je víc než moudrý, pokud se to auto nemá po čase se mu rozpadnout, tak to rozřezat a všechno to, to všechno postupně napravit, bohužel. Jo, no. A ta podlaha je na několika místech přes nějaký takový černý něco, tak je přepatlaná ještě nějakým jiným černým něco, který praská těma bílýma prasklinkama. A to je měkká hmota, která podle mě ještě spíš jako bude vázat, vázat na sebe vodu. A odpoří asi reálně degradaci a rozpad té karoserie, zdá se. Jo, je to v místech, kde... No. A na té podlaze jsou tam místa, kde se jako vsazoval různým způsobem různě přes sebe různý plech asi. A tohle spíš je ekvivalent účelové opravy než renovace, bohužel. Tohle uložení zadního ramene, tady to vypadá, že se tento kus karoserie je vysloveně funkční prvek, tam vám drží kolo reálně, takže se nějakým způsobem asi opravoval a těžko říct, co by, se, co by na nás vykouklo, nebo na kohokoliv, kdo by tohle oškrábal na ten asi plech, protože tohle není vůbec dobrý, a reálně se to za mě trošku blíží institutu života nebezpečnosti toho vozu. o to, že jsou tam buchty nebo silen bloky ramen šroubovaný nebo protinitovaný, to je naprostá maličkost, ale reálně to na funkci až takový dopad nemá oproti tomu, co se může zejména počas dít, tady s tím plechem, který zase je takhle provedený. Protože na jedné straně se celé to uložení podle všeho měnilo a ten způsob, jakým tam bylo dosazovaný a jak to tam všechno ošetřený, bohužel taky není úplně ideální. Vlastně. Jo, a zase náznak toho, že se tam různě do sebe osazovali přes sebe, vsazovali plechy na tu podlahu. Není to asi nefunkční tohle zrovna, tahle fotka na toto místo karoserie, ale je to spíš institut jakési účelové opravy, nežli renovátoři, na ne to špatně čeho jako restaurování. Vlastně. Vlastně, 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 bohužel. Jo, všechno ta oranžová je, když si odmyslíte ten, jo, ten nížší prach, kde je asi lak, tak to, co leze tady z toho místa, tak prostě není. Ne, že by to nebyl hezký pohled, to je pohled smutný, ale když si uvědomíte, co všechno vlastně je zatím a co všechno to karoserie díky tomu všechno čeká, tak, uh, tak, je, to, je to fakt jako za mě jako nejsmutnější, co jsme v roce 22, uh, čemu jsme čelili. Přední část karoserie, e, zase institut, řekl bych, života nebezpečnosti nebo minimálně obrovský časovaný bomby. Tohle místo, vlastně tam, kde drží ta nápravnice, tak e, máte podlahu, šikminu a nahoru, řekněme, plech, ve kterém z pohledu interiéru drží polovní dneska. A pod tím je ještě takhle, takhle elko, na kterým je držák té nápravnice, ve kterém mají být ale otvory, které pomáhají k odvodu kondenzátu na čistot cest a tak dále. A tady to někdo zavřel do neprodyšné dutiny na první pohled, něčím to zase opatlal a takhle to vypadá z druhé strany. Mimochodem, na této fotce už je to trošku k odtušení. na tom autě se podle všeho měnily celý přední podběhy, to uvidíte v zápětí. Nicméně to, co z toho, z těch nějakým způsobem popatlaných svárů leze, tak není barva bohužel, ale to oranžový je koroze. Jo, tady to vidíte, jak to z toho krásně teče z nějaké té pukliny, z nějaký v tom, v tom černém materiálu, co na to někdo nanesl. A tohle je jako skutečně časovaná bomba na tom autě za mě. Tady už se dostáváme k výměně těch předních podběhů, kde do donosníků se asi zasahovalo minimálně, ale, ale vlastně Přičemž to auto, ta karoserie, říkají mi, byla podle všeho celá e, obarvičkovaná ze všech stran, tak jak by asi mohlo být, ale někdo až potom si rozhodlo, ještě ty místa, kde ty auta mají sklon k trpění na korozi, tak ještě vypadla něčím černým, což to do jisté míry funkční je, zejména když e, to nevyřešíte před nanášením finální barvy. To, to se vlastně má dělat tak, že to, ta kára, když se opískuje, když je tam ten nový plech, tak se to před přetlakováním, nanášením jakýchkoliv dalších vrstev, tak se to vytmelí a vyřeší celý ty spoje a až pak se vlastně lakuje. Jo? Což tohle zrovna je jako extrémně špatný a dává to tošit, že o, tom, o této návaznosti toho, řekněme, dílenského postupu jako nikdo bohužel moc neuvažoval. A takhle to pak dopadlo a tohle je jako fakt smutný, protože se reálně rozpadá už teďka, bohužel tady máte šoféru v přední blatníku napojení na práh. Na téhle foce, co je důležitý, když si odmyslíte to, že ten šroub tam úplně nepatří svou hlavou a tak, ale drží to dobře, tak je vlastně napojení toho blatníku, nebo ta spára mezi blatníkem a Prahem, kde, když si to ještě jednou zoomnem, tak toho rapaťáku, nebo co tam je, tak tam asi je tak spíš trochu. A těžko říct zase, co to bude dělat v logice úplně běžného provozu. A takhle to vypadá ze spot respektive zevnitř. Jo, e, Není to úplně ideální stav. Tohle je e, spluescová strana, a tady už vidíte, že ten blatník má vlastně ten nejvíc vnější plech blatník, tak má trošku přesah. A tady je to i vidět při kotvení, tak ta výška toho blatníku asi ne, úplně nevyšla. Nejpravděpodobně to byl nějaký druhoškový díl druhovýrobní, pardon, a aby se dostali na, ten, na, tu díru, kterou se to má prošrobovat do Prahu, tak ho museli trošku zlomit, aby to tam vyšlo. Vlastně. A ta, takovou třešničku na dortu už je pak toto barevné stvárnění tažního oka, nebo třeba fakt, že je na tom osazený přední čelo na křivo. To, že je to vozidlo taková encyklopedie spojovacích materiálů, vlastně není až zase tak zásadní, e, respektive drží to pohromadě, ale ideální to samozřejmě je. Samozřejmě není. No a teď technická stránka vozu, už ne karoserie, ale všechno ostatní bych řekl. Detail na převodovku, to červené je podle všeho silikon, a vidíte, že je vtipně i na těch, na těch šroubech, kam nepatří vůbec, a ostatně vlastně nepatří ani, ani mezi tu podložku. Je tam spousta šroubů, které tam nemají co dělat, ale jsou funkční, přestože, a tady na té fotografii to je vidět, jsou podpatlaný silikonem a tady i mezi motorem, respektive mezi blokem motoru a vanou je asi původní korek, ale zase fakticky po celém obvodu zapatlaný zapatlaný černým silikonem pro změnu. Tady je ta nešťastná AC pumpa a náznak toho, kde všude je červený silikon, bohužel. Vidíte tady i ten, to, co tam vlastně řekl bych, schází, to znamená ta podložka o správné tloušce na tento motor, díky čemu se to vlastně zalývalo ten olej, olej benzinem. Jo, tady ještě jednou je vidět korek, je vidět spousta šroubů, které tam nemají co dělat a je vidět na těchto místech fakticky všude černý silikon. Na této fotografii tady u toho šroubu to oranžové je asi podložka, na ostatních schází, tohle je zadní kolo, nohavice, ve které vede poloosa a brzdový, a brzdový štít. A tady příčka pod převodovkou. Ta převodovka celá je suchá, jenom, a tady ty, všude ty kapky toho oleje a ta nečistota, tak na té převodovce dost zásadním způsobem rosí. Lidově se tomu říká prdelka, to znamená ta převodovka obal převodovky ze třech částí, dvě půlky a ten čumáček, ve kterým jsou ovladací táhla náhony tachometru a tak. A tohle je detail předního ramene, zase ta oranžová, je bohužel koroze, nejsmutnější na tom je, že to auto, reálně ta náprava byla rozebraná do šroubku, fakticky celý to vozidlo bylo rozebraný do šroubku, a tady na tom je asi nějaký komaxit nebo něco na těch, na těch ramenech, ale ale. tady je vidět způsob dotažení e, trubky rozvodu brzd, a tady je detail přední nápravnice, která vidíte v tom pertlu, to co tam prolízá ta oranžová zase bohužel koroze podle všeho, a hm, fakt to někdo celý jako sešrouboval zpátky. Když si odmyslíte barevný provedení brzdíče například, tak si všimnete, že z toho svisláku teče mazivo, což je v principu dobře. Bohužel u tohohle auta s tím volantem nešlo točit, to ale chovalo se to jako mizerná za tu hláskřínka, přestože to je hřebenový řízení u tohohle vozu už. A důvod je podle všeho jednoduchý. Nesprávné osazení svislého čepu, který ve svých pouzdrech Nechodí tak, jak má a to zásadním způsobem má dopad na chod volantů ve finále a samozřejmě na životnost celé téhleté, celého tohoto spojení, bohužel. Tady ještě detail na uložení přední nápravnice v karoserii. Zase taková připomínka toho, o čem jsem mluvil před chvílí, o způsobu provedení tohoto karosářského spoje a o tom, co z toho leze za barvu. Ještě jednou přední nápravnice, která je svařenec několika plechů do sebe, která je bohužel naprosto neošetřená a zase je to jedna z časovaných bomb, které budou prohlubovat degradaci toho stroje jako celku. Způsob kotvení té AC pumpy sám o sobě naznačuje, že to není v pořádku. A převodovka, zase celá zasilikonovaná. A na téhle fotografii si všimnete, že ten červený silikon je na třech ze čtyřech šroubů, na těch závitech, těžko říct proč. A hlavně si všimnete, že ta převodovka vypadá jako pískovaná, respektive její obal. A ta převodovka bohužel hučí na tom autě. Přestože ji mělo podle všeho někdo celou postavit, tak hučí. No a teď, hučí teoreticky z mnoha příčin. První důvod je ten, že když ji někdo takhle pískoval, tak ji nikdo pořádně nevymil. A nečistoty, jemný písek se potom zamotá do ložisek a dělá to neplechu nebo tam mohly ložiska v převodovce na logice výrobní vady materiálu být nefunkční, nebo je ta převodovka by poskládaná, je tam milion příčin, ale a naznačuje to to, o čem budu mluvit na závěr videa, o logice, jakou takovýhle projekt realizujete. Když totiž někdo staví převodovku, někdo motor, někdo karburátor, někdo karosary, někdo lak a ty lidi se navzájem neznají nebo nemají jakousi kolektivní odpovědnost za ten výsledek, tak tady u té převodovky pan majitel má reálně asi bych řekl skoro smůlu, protože to, že hučí, tak co s tím vlastně by měl reálně dělat ten člověk, co ji když si asi šrouboval, protože ji sešrouboval nikdy, nějakou dobu asi ležel někde v regále a pak srala do auta a teďka, když dělá, chová se nesprávně, tak co chcete, co, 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 co potom vlastně můžete chtít, protože kdyby ten, ten člověk by mohl logicky totiž argumentovat stavitel převodovky tím, že ji buď blbě by byla skladovaná, nebo byla do auto blbě by by namontovaná, nebo do auto bylo daný blbý, blbý, olej. A neuděláte s tím reálně nic za tuhle převodovku, abyste docílili její funkčnosti, tak vyndat z vozu, demontovat, zjistit škody, napravit škody a osadit zpátky. A tak vlastně. Jo a mimochodem takhle skutečně vypadala zátka olejové vany. A bohužel zase blok motoru a hlava motoru a to, co tam prosakuje nebo prosakovalo, tak je chladící kapalina, takže někdo, kdo ten motor zajížděl, tak asi neudělal, nedodržel dílenský postup z pozice stavby toho motoru, to znamená potom přetažení hlavy, buď to přetáhl moc, nebo to nepřetáhl vůbec. V každém případě pod těsněním pod hlavou prolínala voda na blok motoru. No a takovou třešničku na dortu, na téhle rozmazané fotce je to k, tu, k odtušení a na téhle fotce je to víc než k pochopení, jakým způsobem jsou uh, zpracovány další detaily na tom vozidle. Přátelé, díky za pozornost, video se chýlí ke konci. Ještě jednou zdorazňu, není to hejt nikoho, kdo se na tom projektu podílel, ani pana majitele v žádném případě. Chtěl bych tohle to celé pojmu jako vysvětlivku pro vás, kteří zvažujete, zdali se do něčeho takhle rozsáhlého pustit na libovolném starém autě. Ta hlavní message je, nenechávejte ty věci, dílčí věci samostatně na samostatných subjektech, ale trvejte si na tom, ať se ty lidi znají a ať spolu spolupracují, zejména v tom kontextu, Třeba jako u té převodovky. Převodovkář by ideálně měl znát toho chlapa, který to do toho auta montuje, aby si rozuměli a aby si mohli důvěřovat v tom, že když ta převodovka je dobře osazená a nefunguje, tak je to podle všeho, jde to zatím kdo ji skládal a podobně. A nenechávejte podobně nešťastní přestávky v tom výrobním procesu, jako to by bylo asi u tohohle auta. To znamená, že z Karosárny, ať už je takové ta taková, jaká je, tak stejně to vozidlo by mohlo jako celek díl žít i přesto, jak je provedený, když by ty dotiny byly pořádným způsobem ošetřeny. Což se nedává smysl dělat předtím, než se to auto lakuje, protože by vás lakilník zežral, když tam z toho všude poteče rezistin. Celý takovýhle projekt by měl mít uh, něco jako plán a v tom plánu by měly být zařazený konsekvence který vám zabrání, aby ten výsledek byl takový, jak jste v tomhle videu teďka viděli. Kdybyste se chtěli poradit nebo pomoct s něčím takovým, telefon na mě je v popisku pod tímhletím videem. Já vám velmi děkuji za pozornost, bude mě zajímat, co se dozvím v komentářích, jak se na tohleto stavíte ano, tohle vozidlo skutečně prošlo svým rozsahem nebo rozsahem těch prací, tzv. celkovou renovací. Někdo z celou zadní nápravu postavil, někdo postavil celou převodovku, celý motor, celou přední nápravu, karoserie, napravočinitele, napůl znovu, celý se to lakovalo a tak dále. Pak se to celý do dohromady. Jo, tohle to všechno, takhle pojmenované procesy jsou obsahem celkové renovace. Nicméně, bohužel, jejich kvalita a ten výsledek je za mě spíše smutný, a reálně s tímhle autem jde dělat vlastně to, jen to jedno jediné: rozebrat, rozřezat a postavit celý znovu. Bohužel. Díky za váš čas, díky za vaši pozornost. Mimochodem, mimochodem, když jsme s panem majitelem se zkoušeli dopídit toho, kolik to vlastně celý stálo tak ano, byl tam matematický rozdíl v oproti třeba oproti stavu, kdyby takhle rozsáhlý projekt zadal nějakému subjektu, jako jsme třeba my. Ve finále ale nicméně ten rozdíl byl na úrovni asi 35% celkového objemu peněz, který byste nechali za takhle rozsáhlý úkony u nějakého subjektu. Oproti tomu, když si to ten pán, pan majitel realizoval vlastně jako sám, bych řekl. Což je ve finále sice spousta peněz, s tím naprosto souhlasím. Nicméně v tomto konkrétním případě to skončilo právě tak, jak jste viděli na těch fotografiích. A jediný východisko za mě je to udělat celý znovu. Což je bohužel ve finále mrhání energií veškerou časem, lidským zdrojem a tímhle tím vším. A bojím se, že to vozidlo bude v dlouhodobém kontextu panu vlastníkovi přinášet spíše zármutek, ať se mu podle mého reálně začne fakticky rozpadat pod rukama. Díky za váš čas, díky za vaši pozornost, mějte se skvěle, u, takhle, u takových projektů se klidně obracejte na konzultační novině, na kohokoliv, kdo se tomu věnuje, klidně na mě, kontakty v popisku. Mějte se hezky, mějte se rádi, no a pokud to aspoň trochu jde tak, cestujte klasikou. Zdarec!